vlci se vracejí tam, kde byli, jako jo. My jsme až jakoby po nich do jisté míry. My prostě si musíme připustit, že ten vrchový predátor v přírodě je člověk a ne vlk. Jako neříkám, že vlci nejsou pěkný zvířata, jsou, ale když jsou v zoo nebo někde v nějaký oboře za plotem a my je tam budeme pozorovat a ne, že my si všechno oplotíme a vlci budou pozorovat nás. Mají lidi tendence, si myslím, dost jako ty zvířata nějak jako personifikovat. Třeba jako nadávají na ty vlky, že místo toho, aby zabili jednu ovci a sežrali jí celou, tak prostě jako sežerou půlku. A mají jim to prostě za zlý, že jsou marniví, že jo, je to obžerství. Máme tady krásnou krajinu, rozhlídněte se. Nádhernou zemi. Vy chcete mít zadrátovanou? Já ne. Broumov je divočina, v životě nebude, kdybych chtěl za to položit život, to ti říkám já. A že jsem magor, to víš dávno. Divočinu na Broumovsku nechceme, chceme tady žít.